co tu máme teda dalšího? Brokovnica. Upgrade. Aha. Tuto máme upgrade. Headshoty. Lepší míření. To si vylepšíme. Jenom na to? Dobré, no. OK. Co mi to tady furt chce po mě? Konfigurace. Jo, tady. A tady tohle. Aha. Chápu, chápu. Co to tu máme? Nějaké lékárničky, to je na hovno. Tak, podívejme se, co je tady. To si vezmu. Čím víc granátu, tím líp, ne? To jsou aj miny! Tak si aspoň jednu minu vezmeme, no. Co je to tady? Zas granáty. Aha, to jsou miny. Musíme jít nahoru. No já. Němčouři! Oh yeah! Kurva, blbě jsem to hodil. A tak je to sundalo. Oh yeah. Ale začíná jich tu být moc. Kurva, jich to je moc. What the fuck? Oni jsou nasraní, ti hňupy. Aha, proto, my už tam máme to.
To se mi páčí. Tu je moc, znám je. Oni jsou všude, ty vole, ti hňupy. To je moc. Ty vole, on aj... Trošku si musím pohrát, no. Co ty tady? Kurva! Ty zmrde. Když nejde po dobrém, tak jde po zlém. Yep. Musím je nějak obejít, počkat. Teď bych měl... Nemám furt. Jo, mám. Yes. Ale Němčouři, dejte mi pokoj, kurva. Co ty tu? Kurva! Skurvení Němčouři! Pojďte do píči! Pojďte do píči! Jep. Oh yeah! Čo vás tak zabít, to je prdel, ty vole. Smrdí. Co to tu je? Co to má? Zajímavá. Ne! Píčo, ne! Píčo, já jsem debil. Vcípni. A. MP4. Thompson, ale Thompsona mám vylepšeného, proč bych si bral nějakou jinou zbraň. Když možná nebude lepší, co já vím. Vyzkoušíme. To je nějaký Němčour. Co se tam schováš, ty pítko? Nejde zabít. Dám si zpátky toho. Moment, zpědí oko. Tak. Thompsona. Yep.
Jak spadł Shurin. Ha! Aha, co mi wlazło do paski, kurwa. Co to tu ma te? Te furta skurwena. Shurini. Yep. To je prdel, ale kurva. Tady ty skurvence zabijet. Fuuu! Headshot! Ty vole, on ještě stanul, jo, ty kurva. Kdyby to šlo použít. Nejde to vzít, no. To by se muselo mít brokovnicu vlastně, no jo. Počkej, co ten tady? Jo, on tady odletěl, jak jsem ho zbil gráncek. Olala. Nebudu plýtvat. Aha, tak to můžu. Aspoň se pobavíme. Aha. To ta skurvená mína vlastně. Jebat. No ber to ty čubino. Frak. No to jsou ty míny. A nic víc. Dobrá. Ej, kurva, vedle. A kurva. Kurva, já zapomněl, jak se hází ten gráncek. Headshot. Jak se to hra... Aha, tu! Ty pičo. Headshot! Ty zmrde! Cípni! Headshot! Papa! Si vezmu... Co tu mám? To si vezmu. Počkej. Co to tu máme? To nemůžeme vzít. Oh, pěkně.
pekný. Jak spadl jak hovno. Zmrt. Kurva, přebiju. Pojď. Kurva. Nejsem zvyklý na tenhle sprint. O, si vezmu. Už ne? Už mi to nechce dát. Dobrá. O, po mě střílí ten zmrt. To je zmrt. Kurva ratatatata. Kurva ratatatata. Zmrt. Další mrtvola. Další trofej. Kurva ratatatata. Pičo, on po mě střílí, jo? Počkej. Počkej. Headshot. Co ty tu? Pičo. Ale by jsme mohli hodit tam kránce, ne? Počkat. A kde mám tu? Jo, protože nemám už munici. No jo. Aha. To jsou zmrdi. To jsou šerední zmrdi. No pojďte vy zmrdi. Oni tam vlezou do toho. Já jsem píča. Ještě tu jeden přežil. Zmrt. Mě sere, že tu počkej. Tak, jo, vypadla lékárnička a my bychom se mohli olečit. Je menší crafting. Tak pojďte vy zmrdí. Kurva, proč nechceš scípnout? A nechce chcípnout zmrt. Šeredný zmrt. Co to tu je?
Jo, to je ta brokovnica vlastně. Počkej, a kolik máme tady? Jenom tolik? To není moc, kurva. Dáte mi něco? Ne. No to moc mi ne... A jo. Něco jo. Tak snad neudělám chybu, kurva. Co to tu máme? Proč to nejde vzít? A možná ta jo, to je do pistole. To je do toho. A to je... Tu by to mělo jít. Ale asi jsem full, to je, to stačí jenom tolik, jo? OK. Ale možná to bude lepší, ty vole. Aspoň bude větší prdel. Čekaj, já si ještě tady vezmu... tohle. A to jsou miny. Jo, když budu chtít munici, dobré, jdeme tam. A sebevrak. To je další sebevrak, tu je! Tam je sebevrak! Do píči! Oh yeah. Game over, pičo. Pičo, já si musím dát šlučka. Šlučka navíc, bude se mě zajít. Sweet, sweet Mary. Sweet, sweet Mary. Zajít. No, je mi jasné, že bude prdel.
A do piči! No, musím si už trošku pohrát. Tu se dostanu. Oh yeah. Nějaká zpráva? Asi nic víc, ty vole. Bude se mě zajít. Do piče! Piče, ne, no kurva. Se z toho poseru. Ty vole, já se z té hry poseru. Ale byl jsem blízko konce. Stačila chvílička a už se stala s ní zombice. Normálně se s ní stala zombice. What the fuck? Nějak to slyšel ten zombík, nebo viděl. Z lehu. Ty vole, můžu říct. Ta hra se mi líbí, ale ta citlivost mě sere. Ta citlivost. Aha. Ta je citlivá. Nic. Samý bordel. Thank you.
bude prdel. A zás jde sebevrach. Ty vole, jich je jak na sranu. A už jde sebevrach. Yes. Další. Yep. Ještě tu je další sebevrah, bachala to. Ale už jich tu není moc. Zas? Zas ten sebevrah? No pojď. Oni jsou dva! Ty píčo, tak to je moc. Oni jsou dva sebevrazi. Já jim říkám sebevrazi. Ještě jeden je sebevrah. Počkej. Kurva zmrt. Chtělo by to lékárničku. Ne? Je to nepovoluje vůbec lékárničku. Aha. Zas? Tu slyším sebe vraha? To se mi nelíbí, fakt. Co se mi zdálo? Co vy hňupí? Poslední. Už nemám. Uneciu. Kurva. To je v piči. A to nechci. Chci přehodit. Nevím, na pistolku z prdele. Jep. S tím se dobré dávají headshoty. Kurva, skoro. Kurva, musí být tak šurej. Yep. Yep. The return of the suiciders is a grave sign. This war is not yet over. To by bylo. Takže my se máme dostat tam na druhou stranu potom. Se ještě podívám, jestli tu něco není. Au! To píče! To je hudba. Co to tu máme? Mini, jo? OK, no. Tak jdeme dál. Počkej, ale dáme si jinou zbraň, no.
Tady máme jít. Yes. Co to je? Jo, tam. Počkej. To nechci. Jo, my máme tady tuhle. Tak se pobavíme, ne? Nic víc? Nic mín? To je po piči. No nic, tak se... Jdeme dál.